6 vstupů hroznýho zlu. Made by man, I'm going into this mic written by this hand. They're coming out of this mouth made by this tongue. I tell you now, my name is Young. But so we get to this shit destiny to get the best of me, but I see it to me. Woo! So much to me, taking it to never breaking it till I'm a show. Stupid it till I was stupid it, cause I'm not making it. Picking out rhymes that books off the shelf. Born in England, raising how I'm supposed to go for myself. This is stone cold rhyme, no frills, no flushing, no accident. These rhymes sound tough. I'm going on. Let's get it. Come in. Je tu ještě jedna záležitost, kterou musíme vyhlásit předtím, než zjistíme, kdo je totální vítěz mezi tou 60, nebo víc než 60 tanečníků, kteří se dneska zúčastnili. A ještě jedno vyhlášení, které tady máme, je takzvaný Cypher King. To znamená, že porodci koukali a jak vybírali tu 32 těch tanečníků během toho rush houru, těch 60 minut, tak se dohodli na jednom tanečníkovi, který je pro ně takzvaný Cypher King. To znamená ten král toho kroužku, kde se trsá, že jo. A já jsem dostal to, že toho můžu vyhlásit a není jim nikdo jiný než Jachim! Jachime! Král! Cypher King dnešního battlu je Jachim s číslem 12. A můžete pro něho hlasovat, když pošlete SM? Srandička. Tak jo, díky moc Jachime, bylo to bez vás. Teďka už jsme ale ve finále. A teď se teprve dozvíme, jak to teda celý dopadlo a kdo to ten dnešní battle v podstatě celý vyhrál. Takže po roce ještě nějaký poslední dohady, to samozřejmě dělají naschvál, oni už dávno vědí, ale chtějí vás napnout, aby tam byla taková ta dávka toho adrenalinu, toho očekávání, toho, co přijde, toho... Kluci už víte? Já vím, že jo, si dělám srandu. Tak jdeme na to, teď už to chceme vědět. Kdo vyhrál tenhle ten battle? OK, pojďte k Hřebovi. Hřeba ví. 3, 2, 1, teď! Vítězem tohoto battlu! Velká gratulace! Congratulations and celebration!
krát vám děkujeme, že jste všichni přijeli, že jste podpořili tuhle akci. Díky moc